Jmenuji se Brooke Wilson, je mi 27 let, ale před 10 lety jsem stála třesoucí se na naší verandě s jedním kufrem. Moje matka Diane se usmívala. Za měsíc se vrátíš a budeš prosit. Můj otec George mi zabouchl dveře před nosem. Přísahala jsem, že se nikdy nevrátím. Teď zírám na svůj telefon, který ukazuje 30 zmeškaných hovorů od nich. Situace se úplně obrátila. Teď mě zoufale potřebují. Pokud se na to právě díváte, napište mi do komentáře, odkud jste, a přihlaste se k odběru, abyste se dozvěděli, jak jsem se z bezdomovkyně stala osobou, kterou moji rodiče nyní zoufale potřebují. Vyrůstala jsem v našem středostavovském domě na předměstí Michiganu a nikdy by mě nenapadlo, že mě jednoho dne vyhodí jako včerejší odpadky. Náš dům byl zvenčí obrazem normálu. Bílý plot, upravený trávník a dokonce i zlatý retriever jménem Max. Ale za zavřenými dveřmi bylo všechno úplně jiné. Moje matka Diane byla, jak by se slušně řeklo, zvláštní. Ve skutečnosti byla tak ovládající, až to bylo dusivé. Všechno v našem domě mělo své místo, včetně mě. Její perfekcionismus se neomezoval jen na organizaci domácnosti, ale zasahoval do všech aspektů mého života. Moje oblečení bylo vybíráno tak, aby vypadalo vhodně. Moji přátelé byli pečlivě prověřováni z hlediska jejich rodinného zázemí a moje známky musely být bezchybné. Brooke, cokoliv méně než samé jedničky je pro Wilsonovi prostě nepřijatelné, říkala a s ostřížím zrakem zkoumala moje vysvědčení. Wilsonovi jsou předurčeni k lékařské kariéře. To bylo vždy naše dědictví. Můj otec George byl fyzicky přítomen, ale emocionálně nepřítomný. Byl úspěšným účetním, který trávil většinu večerů pohřbený v papírech. Málo kdy mé matce odporoval. Když došlo ke konfliktu, krátce zvedl oči od dokumentů, zamumlal něco o tom, že mám poslouchat matku, a zmizel zpět do svého světa čísel. Jeho výchozí pozicí bylo ve všech záležitostech týkajících se mé výchovy podřídit se mé matce. Naše domácí pravidla byla přísná a nekompromisní. Ve školní dny jsem musela být doma v 8 hodin 30 minut, o víkendech v 9 hodin 30 minut. Moje oblečení muselo být slušné, nic příliš barevného, příliš těsného nebo příliš výrazného. Moji přátelé museli pocházet z dobrých rodin, což znamenalo, že se soustředili na studium a měli správné socioekonomické zázemí. Dokonce i moje ložnice, která měla být mým osobním prostorem, podléhala týdenním kontrolám. Od raného věku jsem projevovala umělecký talent. Trávila jsem hodiny kreslením krajin, navrhováním postav a malováním, kdykoliv jsem našla čas mezi studiem. Tyto chvíle tvůrčího vyjádření byly mým jediným únikem z tlakového prostředí našeho domova. Umění je hezký koníček, Brooke, říkala moje matka pohrdavě, ale není to kariérní cesta. Musíš se soustředit na přírodní vědy a matematiku, pokud se chceš dostat na dobrý lékařský program. Jedinou osobou, která kdy podporovala mou uměleckou vášeň, byla moje babička Eleanor. Ironií osudu byla mámina matka úplně jiná než její dcera. Babička Eleanor byla před odchodem do důchodu učitelkou výtvarné výchovy a v mých raných kresbách rozpoznala něco, co ostatním unikalo. Máš talent, zlatíčko, šeptala mi během našich soukromých lekcí kreslení v jejím útulném obývacím pokoji. Nenech nikoho, aby ti řekl, abys to pohřbila, babička Eleanor byla mým útočištěm. Každou sobotu jsem jela na kole 3 míle do jejího malého bungalovu, kde jsme trávili hodiny malováním, prohlížením uměleckých knih a povídáním o slavných umělcích. Naučila mě techniky, koupila mi kvalitní pomůcky, které by moji rodiče nikdy neschválili, a co je nejdůležitější, potvrdila mou vášeň. Tvé srdce promlouvá skrze tvůj štětec, Brooke, řekla mi jednou. Někteří lidé stráví celý život hledáním svého hlasu. Ty si ten svůj už našla, když mi bylo 15, začala jsem se trochu bouřit. Zůstávala jsem venku o 15 minut déle,
než mi dovoloval večerka. Nosila jsem výraznější barvy. Spřátelila jsem se s Ellison, jejíž rodiče byli rozvedení. To bylo podle pravidel mé matky automaticky diskvalifikující. Každé porušení pravidel mi vyneslo delší kázání a přísnější dohled. Když mi bylo 16, babička Eleanor zemřela po krátkém boji s pneumonií. Byla jsem zdrcená. Ztratila jsem nejen babičku, ale i svou spojenkyně, důvěrnici a jedinou dospělou osobu, která mě opravdu chápala. Při čtení její závěti jsem dostala šok. Babička Eleanor mi zanechala svou rozsáhlou sbírku výtvarných potřeb a $2000 na samostatném účtu označeném jako Brooks Art Education. Moje matka byla rozuřená, protože to vnímala jako podkopávání své autority ze strany své matky i po její smrti. Napětí doma po babiččině smrti eskalovalo. Bez mého týdenního úniku k ní jsem se cítila uvězněná. Hádky s matkou byly častější a intenzivnější. Můj otec se ještě více uzavřel do své práce a občas se objevil, aby pronesl věty jako: tvé chování rozčiluje tvou matku, Brooke. Pak přišlo období podávání přihlášek na vysokou školu v mém 3. ročníku. Moji rodiče již naplánovali mé přihlášky na 5 prestižních univerzit s kvalitními programy přípravy na medicínu. V jejich přítomnosti jsem přikyvovala, ale tajně jsem začala hledat umělecké školy. Na počítači u Ellison jsem vyplnila přihlášky do 3 uměleckých programů, včetně mé vysněné školy, Chicago Institute of Fine Arts. Na svém portfoliu jsem pracovala tajně, často jsem zůstávala vzhůru až do 2 hodiny ráno, když už rodiče spali. Na zaplacení poplatků za přihlášky jsem použila peníze od babičky Eleanor, protože jsem věděla, že rodiče by nikdy nesouhlasili s podepsáním šeků. Podvod trval 4 měsíce, až jednoho odpoledne přišla matka domů dříve ze schůze charitativního výboru. Zapomněla jsem vymazat historii prohlížeče poté, co jsem zkontrolovala stav svých přihlášek na umělecké školy na našem domácím počítači. Prohlížeč byl stále otevřený na stránce přijímacího řízení Chicago Institute of Fine Arts, když se posadila, aby zkontrolovala své e-maily. Co je to? Zeptala se smrtelně tichým hlasem, když jsem vešla ze školy. Stuhla jsem ve dveřích a můj batoh mi najednou připadal těžký jako 100 kilo. Ptala jsem se tě na něco, Brooke. Co dělá tahle stránka v našem počítači? Podala jsem si přihlášku na několik uměleckých škol, v tu chvíli jsem se rozhodla, že už mě unavuje se schovávat. Cože si udělala? Její hlas se prudce zvedl. Bez toho, abys to s námi probrala, bez našeho svolení, bez našich podpisů, babička Eleanor mi nechala peníze na umělecké vzdělání. Použila jsem je na poplatky za přihlášku. Matčina tvář se skřivila vztekem. Tvoje babička neměla právo zasahovat do našich rodinných rozhodnutí. To je naprosto nepřijatelné. Té noci začala nová kapitola eskalujících hádek o mé budoucnosti. Každý večer se zvrhl v křiklavé hádky o tom, jak zahazuji svůj potenciál a nerespektuji rodinné tradice. Můj otec se neobvykle začal aktivněji zapojovat do těchto hádek a zdůrazňoval finanční jistotu medicíny oproti hladovému platu umělce. Investovali jsme 17 let do toho, abychom ti poskytli všechny výhody, říkala moje matka. Nebudeme nečinně přihlížet, jak to všechno zahodíš kvůli dětinské fantazii, zůstala jsem pevná, povzbuzená posmrtnou podporou babičky Eleanor a malou ochutnávkou nezávislosti, kterou jsem zažila během tajného procesu podávání přihlášky. Netušila jsem, že tyto hádky jsou pouze předehrou k noci, která všechno změní. Ráno 15. dubna začalo jako každé jiné úterý. Vstala jsem, šla do školy, seděla ve třídě a přemýšlela o úkolu z výtvarné výchovy, na kterém budu později pracovat. Netušila jsem, že do večera budu bez domova. To odpoledne jsem dostala e-mail, který všechno změnil. Chicago Institute of Fine Arts mě nejen přijalo, ale na základě mého portfolia mi nabídlo částečné stipendium. Byla jsem nadšená a e-mail jsem si přečetla 10krát. Ve školní knihovně mi po tváři stékaly slzy radosti.
Ellison mě pevně objala, když jsem jí to ukázala. Zvládla si to, Brooke. To je úžasné, vykřikla. Na krátký naivní okamžik jsem si myslela, že možná toto vnější uznání, tento důkaz, že moje umění má skutečnou hodnotu, změní názor mých rodičů. Rozhodla jsem se jim to ten večer říct, vyložit všechny karty na stůl a doufat, že pochopí, jak je to pro mě důležité. Večeře toho večera byla jako obvykle. Matka připravila perfektní dušené maso, otec byl roztržitý a konverzace se točila kolem vhodných témat, jako jsou zahradní úpravy sousedů a otcova hra golfu. Počkala jsem, až jsme dojedli, a pak jsem se zhluboka nadechla. Musím vám oběma říct něco důležitého. Začala jsem mluvit hlasem, který byl roztřesenější, než jsem chtěla. Podala jsem si přihlášku na Chicago Institute of Fine Arts a dnes jsem se dozvěděla, že mě přijali. Nabídli mi dokonce stipendium. Následovalo ohlušující ticho. Matka pomalu položila vidličku na talíř. Malé cinknutí znělo v tiché místnosti nepřirozeně hlasitě. Otec zvedl oči od telefonu a poprvé za několik let se na mě plně soustředil. Ty ses přihlásil bez našeho vědomí. Zeptal se otec znepokojivě klidným tónem. Ano, na přihlašovací poplatek jsem použil babiččiny peníze. A ty si plánoval chodit na tuhle uměleckou školu. Matka vyslovila slovo umělecká škola tak, jako by to byla nějaká obzvlášť odporná nemoc. Ano, to je to, co chci. To je to, v čem jsem dobrý. Stipendium dokazuje, že si myslí, že mám skutečný talent. Matčina tvář stvrdla. To je naprosto vyloučené. Už jsme se dohodli, že budeš studovat přípravný program na státní univerzitě. Zápisné je zaplacené. Tvoje budoucnost je daná. To je tvoje budoucnost, ne moje, řekla jsem a překvapila sama sebe svou rozhodností. Je ti 17 let, vložil se do toho otec. Taková rozhodnutí nemůžeš dělat sama. Za 3 měsíce mi bude 18, namítla jsem. A pak si budu moct rozhodovat sama. Matka vstala ze židle a hlasitě škrábla po dřevěné podlaze. Dokud budeš bydlet pod touto střechou, budeš se řídit našimi pravidly a našimi plány ohledně tvého vzdělání. Tak to bych možná neměla bydlet pod touto střechou, řekla jsem, aniž bych to stačila zastavit. Následovala nejvýbušnější hádka, jakou jsme kdy měli. Moje matka křičela o nevděku a rodinných povinnostech. Můj otec, obvykle tak nezainteresovaný, hřímal o finanční realitě a praktických úvahách. Máš vůbec představu, jak je svět umění konkurenční, zeptal se. Myslíš si, že tvoje malé kresby zaplatí účty? Pokryjí tvoje obrazy zdravotní pojištění, důchod, hypotéku. Tisíce talentovaných umělců teď obsluhují stoly, dodala moje matka. To je to, co pro sebe chceš. Zahodit zaručenou úspěšnou kariéru kvůli nesplnitelnému snu. Není to nesplnitelný sen, pokud je to to, co miluji, namítla jsem. Nechci být lékařkou. Nikdy jsem to nechtěla. To je tvůj sen, ne můj. Po všem, co jsme pro tebe obětovali, sykla moje matka. Takhle se nám odvděčuješ neúctou a iluzemi. Hádka se stupňovala a s každou výměnou názorů se stávala osobnější a zákeřnější. Padla slova, která už nikdy nebylo možné vzít zpět. Matka mě nazvala sobeckou, nevděčnou a bláznivou. Otec řekl, že zahazuji svůj život a skončím jako ztroskotanec. Pak přišlo ultimátum. Tohle teď skončí, řekla matka náhle chladným a ovládaným hlasem. Máš 2 možnosti. Buď se zavážeš ke studiu medicíny, které jsme pro tebe vybrali, vzdáš se toho nesmyslu s uměleckou školou a budeš dodržovat naše pravidla, nebo můžeš odejít. Zírala jsem na ní a nemohla uvěřit tomu, co slyším. Odejít. Co tím myslíš? Pokud jsi dost dospělá na to, abys učinila tato rozhodnutí proti naší vůli, jsi dost dospělá na to,
aby snesla následky, řekl můj otec. Pokud se rozhodneš pro uměleckou dráhu, rozhodneš se pro ní bez naší finanční nebo jiné podpory. Podívala jsem se na ně a hledala nějaké známky blufování. Žádné tam nebyly. Vyhodili byste mě. Svou vlastní dceru. Můj hlas se stal tichým, dětským. Uznali bychom tvé rozhodnutí opustit cestu, kterou jsme pro tebe vybrali, objasnila matka, jako by na tom sémantickém rozdílu záleželo. Dobře, zašeptala jsem a pak hlasitěji, dobře, volím umění, vybírám si svou vlastní cestu. Pak se rozhodni jít někde jinde, řekl můj otec bezvýrazně. Tvář mé matky neprojevovala žádné emoce. Máš 30 minut na to, abys si zbalila, co potřebuješ. Vše, co tu necháš, budeme považovat za opuštěné. Stála jsem jako zmrazená, neschopná zpracovat, co se děje. Pak mě realita zasáhla a já běžela nahoru do svého pokoje. Třesoucíma se rukama jsem vytáhla ze skříně svůj největší kufr a začala do něj házet nezbytné věci, oblečení, toaletní potřeby, své skicáky a speciální výtvarné potřeby od babičky Eleanor. Vzala jsem si notebook, nabíječku na telefon a zarámovanou fotku mě a babičky. Zatímco jsem zoufale balila, po tváři mi stékaly slzy. Slyšela jsem, jak se rodiče dole tiše baví. Ani jeden z nich se nepřišel podívat, jestli jsem v pořádku, ani se nepokusil najít kompromis. O 28 minut později jsem táhla kufr dolů po schodech. Rodiče stáli v předsíni, matka se založenýma rukama a otec se díval na hodinky. Zítra si musím vybrat peníze z banky, řekla jsem a snažila se znít prakticky, i přes slzy na tváři. Tvůj běžný účet jsou tvoje peníze, uznal otec. Ale tvůj fond na vysokou školu zůstává pod naší kontrolou, dokud nezískáš schválený titul. Bezvládně jsem přikývla, neměla jsem sílu se dál hádat. Na svém osobním účtu jsem měla asi $800, úspory z peněz k narozeninám a brigád. To plus 2000 od babičky Eleanor mi bude muset vystačit. Šla jsem ke dveřím a napůl jsem čekala a doufala, že mě jeden z nich zastaví a řekne, že to zašlo příliš daleko a že si o tom můžeme promluvit zítra. Ani jeden se nehnul. Když jsem vykročil na verandu, matčiny rozloučkové slova mě hluboce zasáhla. Za měsíc se vrátíš prosit o peníze, řekla s chladným úsměvem. Skutečný život není tak romantický, jak ho vykresluješ ve svých kresbách, otec jen zklamaně zavrtěl hlavou a pevně za mnou zavřel dveře. Zvuk otočení zámku mi připadal jako fyzický úder. Stál jsem tam v chladném dubnovém večeru s kufrem v ruce, úplně sám. Realita mé situace mi začala docházet. Bylo mi 17 let, měl jsem omezené finanční prostředky, žádné bydlení, žádnou práci a zbývaly mi 3 měsíce do maturity. Slzy se mísily s jemným mrholením, které začalo padat. Ale pod strachem a šokem se myhla jiskra odhodlání. Nenechám je, aby měli radost z mého neúspěchu, studenýma prstama jsem vytáhla telefon a zavolala Ellison. Můžu dneska přespat u tebe, zeptala jsem se zlomeným hlasem. Rodiče mě vyhodili z domu. Proboha, Brooke, samozřejmě. Hned přijď, odpověděla bez váhání. Když jsem se vydala na 12 bloků dlouhou cestu k Allisonině domu a táhla za sebou kufr, tiše jsem si slíbila, že se nikdy nevrátím prosit. Bez ohledu na to, jak těžké to bude, najdu způsob, jak přežít a jít za svými sny. Oni mi zavřeli dveře a já jim na oplátku zavřu své srdce. První týden u Ellison uběhl jako voda. Její rodiče byli šokovaní, když jsem se objevila u jejich dveří s kufrem a vysvětlila jim, co se stalo. Okamžitě mi připravili místo na gauči v obývacím pokoji a ujistili mě, že tam můžu zůstat, dokud si věci nevyřeším. Bylo mi jasné, že to považují za dočasné řešení a že moji rodiče jistě během dne nebo 2 přijdou k rozumu. Nepřišli. Paní Parkerová, Allisonina matka, zavolala mým rodičům druhý den ráno. Z kuchyně jsem slyšela, jak její hlas stoupá v nedůvěře.
Její 17, Diane, ještě chodí na střední školu. Ne, chápu, že máte neschody, ale ano, zatím ji u nás můžeme nechat. Ale halo. Halo. Zavěsila a vypadala ohromeně. Zavěsili mi. Mě to nepřekvapilo, ale Parkerovi ano. Znali mé rodiče už léta ze školních akcí a sousedských setkání. Nikdy neviděli soukromou stránku dynamiky mé rodiny. Můžeš zůstat, jak dlouho budeš potřebovat, ujistil mě pan Parker, i když jsem v jeho očích viděla obavy. Jejich byt měl jen 2 ložnice, jednu pro ně a jednu pro Ellison. Pohovka v obývacím pokoji nebyla dlouhodobým řešením. První týden jsem se soustředila na praktické záležitosti. Šla jsem do banky a vybrala svých $823,17. Kontaktovala jsem správce závěti babičky Eleanor, abych získala přístup k $2000, které mi zanechala. Pokračovala jsem v chození do školy, držela se v pozadí a snažila se vyhýbat drbům. I tak se však nevyhnutelně rozkřiklo, že se v rodině Wilsonových něco stalo. Večery jsem trávila hledáním práce na internetu na Parkerově počítači. Neměla jsem žádné pracovní zkušenosti kromě hlídání dětí. Každá pozice pro začátečníky vyžadovala předchozí zkušenosti, což je věčný problém při hledání práce. Přesto jsem se ucházela o práci v restauracích rychlého občerstvení, maloobchodních prodejnách, kavárnách, prostě kdekoliv, kde by mohli zaměstnat středoškoláka. Na konci prvního týdne mi začala být jasná vážnost mé situace. Moje úspory dlouho nevydrží. Parkerovi byli milí, ale bylo jasné, že je přítomnost další osoby v jejich malém bytě zatěžuje. Potřebovala jsem rychle najít zdroj příjmů a trvalejší bydlení. Druhý týden mi přinesl první příležitost. Místní kavárna Green Bean mě pozvala na pohovor. Manažerka, 30nice jménem Lily s jasně červenými vlasy a několika piercingy v uších, se podívala na mou situaci a dala mi šanci. 20 hodin týdně za minimální mzdu plus spropitné. Budeme se přizpůsobovat tvému školnímu rozvrhu, řekla a podala mi papíry přes pult. Málem jsem se rozplakala úlevou. Nebylo to moc, ale bylo to něco. S jistotou zaměstnání jsem se musela zabývat situací s bydlením. Parkerovi byli jice milí, ale viděla jsem, jaká zátěž pro ně moje přítomnost je. Jejich byt byl malý a mít někoho, kdo spí ve společné místnosti, znamenalo, že nikdo neměl soukromí. Moje sestřenice Taylor má zrekonstruovaný suterén. Někdy ho pronajímá. Navrhla mi to Ellison na konci mého 2. týdne bez domova. Není to nic luxusního, ale je to levné. Asi $300 měsíčně. Pokoj v suterénu opravdu nebyl luxusní. 1 matrace na podlaze, malá komoda, lampa a mini lednička. Koupelna byla společná s hlavním domem, ale byla soukromá. A za $300 měsíčně to bylo v rámci mého nového rozpočtu, pokud jsem byla opatrná. Okamžitě jsem se nastěhovala a Parkerovým jsem srdečně poděkovala za jejich pomoc. Rychle jsem si vytvořil nový denní režim. Vstával jsem v 5 hodin ráno. Sprchoval jsem se, než Taylor a její spolubydlící potřebovali koupelnu. Od 6 hodin do 10 hodin jsem měl ranní směnu v Green Bean. Od 10 hodin 30 minut do 15 hodin 30 minut jsem chodil do školy. Vracel jsem se do Green Bean na večerní směnu od 16 hodin do 20 hodin a pak domů, kde jsem dělal domácí úkoly, dokud jsem nepadl vyčerpáním. Fyzická a emocionální zátěž byla obrovská. Během 3. týdne bez domova jsem prožila jeden obzvláště těžký den, kdy jsem se v veřejné koupelně ve škole zhroutila. Seděla jsem v kabince a snažila se potlačit vzliky, přemožena vyčerpáním a nespravedlností celé situace. Bylo mi 17 let. Měla jsem se starat o maturitní ples a závěrečné zkoušky, ne o to, zda si v jednom týdnu budu moci dovolit večeři i praní prádla. Právě v té toaletě jsem poprvé opravdu truchlila nad ztrátou svého dětství,
nad rodiči, kteří upřednostnili svou vizi mé budoucnosti před mou skutečnou přítomností v jejich životech a normálními zážitky dospívání, o které jsem přicházela. Nechala jsem si 20 minut na slzy, než jsem si opláchla obličej studenou vodou a vrátila se do třídy s maskou vyrovnanosti na tváři. Green Bean se stal víc než jen pracovištěm. Stal se záchranným lanem nejen kvůli příjmu, ale i kvůli struktuře a komunitě, kterou poskytoval. Lily se stala něco jako mentorka, která mě naučila nejen připravovat kávu, ale i být nezávislá jako dospělá. Musíš si otevřít vlastní bankovní účet bez rodičů. Poradila mi jednoho klidného odpoledne a začít si budovat kredit, jakmile ti bude 18. Věř mi, později to bude důležité. Stálí zákazníci se také stali zdrojem stability. Byla tu ranní skupina obchodníků, kteří se naučili moje jméno a dávali mi dobré spropitné. Byli tu odpolední studenti, kteří se někdy podělili o poznámky z hodin, které jsem musela vynechat. A byla tu Patricia, starší žena, která každý den ve 14 hodin chodila na šálek čaje Earl Grey. Patricia si všímala věcí. Všimla si, když jsem vypadala obzvlášť unavená nebo když jsem nosila 2 dny po sobě stejné oblečení, protože jsem neměla čas prát. Všimla si, když jsem vynechala oběd, abych ušetřila peníze. Připomínáš mi sebe v tvém věku, řekla mi jednoho dne ve 4. týdnu mého bezdomovectví, tvrdohlavá a nezávislá až k zbláznění. Začali jsme si pravidelně povídat během její čajové pauzy a já jsem jí vyprávěla kousky svého příběhu. Poslouchala bez předsudků, občas mi dala praktickou radu, ale nikdy neotřelé fráze o smíření s rodinou. Pak, když se blížil konec mého 1. měsíce nezávislosti, měsíce, o kterém moje matka předpovídala, že mě zlomí, mi Patricia udělala nečekanou nabídku. Můj dům je pro mě příliš velký, od té doby, co zemřel můj manžel, řekla věcně. Mám volný pokoj, který se práší. Mohla byste tam bydlet, pomáhat s domácími pracemi, dělat staré ženě společnost a starat se o mou kočku, když budu navštěvovat svou sestru. Žádný nájem, jen příspěvek na domácnost, zírala jsem na ní a nemohla promluvit. Proč byste to pro mě dělala? Sotva mě znáte. Patricia se usmála a vrásky kolem jejich očí se prohloubily. Vím dost. Někdy lidé potřebují most, aby se dostali z jedné části života do druhé. Považujte mě za svůj most. Ten večer jsem přestěhovala svých pár věcí z Taylorova sklepa do Patriciiného volného pokoje. Byla to opravdová ložnice s opravdovou postelí, psacím stolem a oknem, které ráno perfektně propouštělo světlo, ideální pro kreslení. Když jsem ten měsíc podruhé vybalovala kufr, uvědomila jsem si něco důležitého. Přežila jsem 1. měsíc, aniž bych se vrátila k rodičům. V tichu svého nového pokoje jsem si dopřála malou soukromou oslavu. Přežila jsem. Stále jsem chodila do školy. Měla jsem práci. Našla jsem si bydlení. Přežila jsem měsíc, o kterém mi matka říkala, že mě zlomí. Budu v pořádku. Bydlení u Patricie všechno změnilo. Na rozdíl od Taylorova sklepa, který byl pouhým místem na spaní, se Patriciin dům stal skutečným útočištěm. Dům byl okouzlující stará viktoriánská budova s vrzajícími podlahami a charakterem, která se nacházela jen kilometr od Green Bean a 3 kilometry od mé střední školy. Můj pokoj měl vestavěné knihovny, pohodlnou dvojlůžkovou postel s ručně šitou přikrývkou a hlavně pevný stůl umístěný perfektně pod oknem, kde bylo ideální přirozené světlo pro kreslení. Tohle býval pokoj mé dcery, vysvětlila mi Patricia, když mi pomáhala se zabydlet. Teď žije se svou rodinou v Arizoně. Byla by ráda, kdyby věděla, že ji používá jiná mladá žena s ambicemi. Brzy jsem se dozvěděla, že Patricia byla před odchodem do důchodu profesorkou angličtiny. Její dům byl plný knih na všechna možná témata a v přestavěné garáži měla ateliér, kde se věnovala keramice. Rozuměla tvůrčí energii způsobem, jakým moji rodiče nikdy nerozuměli.
Naše dohoda se rychle ustálila do pohodlného režimu. Pokračovala jsem v práci v Green Bean a chodila do školy. Výměnou za ubytování a stravu jsem pomáhala s domácími pracemi, nákupy a péčí o Aristotela, Patricín imperiální oranžového tabiata. Ve čtvrtek, kdy měla Patricia pravidelnou hru mahjongu s přáteli, vařila jsem večeři pro nás obě. Musíš se soustředit na to, abys úspěšně dokončila střední školu, trvala na svém Patricia, když jsem jí nabídla, že budu platit nájem. Šetři si peníze na vysokou školu a svou budoucnost. To je nejlepší způsob, jak oplatit jakoukoliv laskavost. Díky zajištěnému stabilnímu bydlení jsem konečně mohla myslet na něco jiného než na každodenní přežití. První prioritou bylo dokončit poslední ročník a získat diplom. I když mě rodiče vyhodili z domu, neodhlásili mě ze školy, pravděpodobně aby se vyhnuli dotazům úřadů ohledně nezletilé osoby, která již nežije doma. Moje poradkyně, paní Caldwellová, mě zavolala do své kanceláře na začátku května, asi 6 týdnů poté, co jsem odešla z domova. Tvoji učitelé si všimli některých změn, Brooke, řekla opatrně. Absence, pozdní odevzdávání úkolů, usínání ve třídě. Je doma všechno v pořádku? Zaváhala jsem, ale pak jsem se rozhodla být upřímná. Už nebydlím doma. S rodiči jsme se zásadně neshodli na mé budoucnosti. Pracuji téměř na plný úvazek a zároveň dokončuji školu. K mému překvapení se paní Caldwellová nezdála být šokovaná. Tušila jsem, že se něco stalo. Tvoje matka minulý měsíc zrušila schůzku ohledně tvého studia na vysoké škole a byla dost neurčitá ohledně důvodů. Vysvětlila jsem jí situaci, přijetí na uměleckou školu, ultimátum mých rodičů a moje současné bydlení. To nemohlo být snadné, řekla, když jsem domluvila. Ale zvládáš to s pozoruhodnou vyspělostí. Pojďme si promluvit o tom, jak úspěšně zvládnout tyto poslední týdny. Paní Caldwellová se stala nečekanou spojenkou. Pomohla mi upravit rozvrh zbývajících hodin a domluvila s učiteli flexibilnější přístup k úkolům. Také mi představila zdroje, o kterých jsem nevěděla, že existují. Chicago Institute ti nabídlo částečné stipendium, ale budeš potřebovat další finanční pomoc, vysvětlila a vytáhla formuláře pro status nezávislého studenta. Normálně studenti do 24 let potřebují informace od rodičů, ale v neobvyklých případech existují výjimky. Tvůj případ rozhodně splňuje podmínky. Pod jejím vedením jsem se zorientovala ve složitém světě formulářů FAFSA, dokumentace nezávislých studentů a dalších žádostí o stipendium. Pomohla mi dokonce požádat o speciální grant na dokončení studia od nadace školního okrsku pro studenty v tíživé situaci. Když se v červnu blížilo promoce, měla jsem zajištěnou dostatečnou finanční podporu, aby mi Chicago Institute bylo dostupné v kombinaci s mými úsporami a brigádou. Budu muset pokračovat v práci po celou dobu studia, ale bylo to proveditelné. Nikdo z mé rodiny se mé promoce nezúčastnil. Patricia hlasitě jásala, když bylo vyvoláno mé jméno. Lily zavřela zelenou fazolku dříve, aby se ona a ostatní zaměstnanci mohli zúčastnit. Ellison a její rodiče tam byli také a hrdě fotili, jako bych byla jejich vlastní dcera. Když jsem stála v čepici a taláru s diplomem v ruce, cítila jsem směsici emocí, hrdost na svůj úspěch, vděčnost za novou podporu a prázdnou bolest za členy rodiny, jejichž prázdná místa znamenala bolestivou nepřítomnost. To léto jsem si v Green Bean prodloužila pracovní dobu na plný úvazek a o víkendech jsem prodávala své umělecké dílo na místním farmářském trhu. Patricia mi pomohla vytvořit systém pro vystavení mých kreseb a akvarelů. A k mému překvapení je lidé skutečně kupovali. Nedost na to, abych z toho mohla žít, ale dost na to, abych si přilepšila na studium a potvrdila své umělecké ambice. Máte výrazný styl, řekl mi starší pán po zakoupení krajinky. Velmi sugestivní. Pokračujte v tom, každý malý úspěch posiloval mé odhodlání.
Každý prodaný obraz byl malým potvrzením správnosti mé volby. V srpnu jsem dostala nečekaný telefonát od paní Caldwellové. Brooke, mluvila jsem s přijímací kanceláří Chicagského institutu, začala. Mají zvláštní situaci s jiným stipendiem, které bylo přiděleno, ale příjemce si vybral jinou školu. Ptali se mě, jestli neznám nějaké talentované studenty s finančními potížemi, kteří by mohli mít nárok na toto stipendium. Srdce mi bušilo, když pokračovala ve vysvětlování. Toto dodatečné stipendium by pokrylo většinu mé zbývající školné, pokud bych do týdne předložila rozšířené portfolio. Následujících 5 dní jsem strávila v tvůrčím šílenství, vybírala jsem své nejlepší existující práce a vytvořila několik nových kusů speciálně pro přihlášku. O 2 týdny později dorazil oficiální dopis potvrzující dodatečné stipendium. Stále jsem potřebovala pracovat na částečný úvazek a vzít si malou půjčku, ale vysoká škola byla nyní finanční realitou, nikoli jen snem. Patricia oslavila tuto zprávu tím, že mě vzala do pořádného obchodu s uměleckými potřebami, ne do oddělení s řemeslnými potřebami v obchodním domě, ale do profesionálního obchodu, kde si vážní umělci kupují své materiály. Koupila mi mou první sadu profesionálních barev, štětců a pláten jako předčasný dárek k promoci. Každý umělec potřebuje správné nástroje, řekla jednoduše, když jsem protestoval proti výdajům. Jak léto končilo a blížil se můj odjezd do Chicaga, položil jsem základy svého nového nezávislého života. Otevřel jsem si samostatný bankovní účet, ke kterému rodiče neměli přístup. Naučil jsem se základní rozpočtování od Patricie, která sama prožila těžké časy. Naučila jsem se jednoduché ekonomické vaření a základní opravy v domácnosti. Našla jsem si studentské sdílené bydlení v Chicagu, které odpovídalo mému rozpočtu, a zajistila si přestup na zelenou fazolku poblíž kampusu. Buduješ si život od nuly, poznamenala Patricia jednoho večera, když jsme večeřeli na její zadní verandě. Většina lidí to nemusí dělat až do mnohem pozdějšího věku, pokud vůbec. Je to bolestivé, ale silné. Během tohoto procesu byly i těžké chvíle. Moje první Vánoce mimo rodinu byly obzvláště těžké. Ačkoliv mě Patricia pozvala na své rodinné setkání, svátky ještě umocnily realitu mé situace. Vzpomínala jsem na tradice z dětství, zdobení stromečku s matkou, každoroční čtení otce v předvečer Vánoc, a jejich nepřítomnost jsem pociťovala velmi silně. Ale i v těchto smutných chvílích jsem vytvářela nové tradice a vazby. Ellison se vrátila domů po prvním semestru na státní univerzitě a strávili jsme den pečením cukroví v Patriciině kuchyni. Nechyběly ani květinové souboje. Zaměstnanci Green Bean uspořádali společnou večeři pro zaměstnance, kteří neměli v okolí rodinu. Lily mi dala sadu profesionálních skicáků s vzkazem: pro příští Freduko, tito lidé, Patricia, Ellison, Lily, paní Caldwellová, se stali mou zvolenou rodinou. Podporovali mé sny, místo aby se je pokoušeli přetvořit. Nabízeli mi vedení bez kontroly, rady bez ultimát. Díky nim jsem se naučila, že rodinu si lze vytvořit, stejně jako se do ní narodit. Když jsem koncem srpna balila své věci do Patriciiného auta, abych odjela do Chicaga, nemluvila jsem se svými rodiči už 4 měsíce. Poslala jsem jim krátký e-mail s mými novými kontaktními údaji, protože jsem to považovala za zodpovědné, ale nedostala jsem žádnou odpověď. Říkala jsem si, že jsem se smířila s jejich nepřítomností v mém životě, i když bolest v srdci, když jsem na ně pomyslela, naznačovala něco jiného. Když jsme s Patricií odjížděli od domu, který se stal mým skutečným domovem, ohlédla jsem se naposledy. Jsi připravená, zeptala se Patricia, která chápala význam toho okamžiku. Ano, odpověděla jsem a otočila se dopředu. Jsem připravená na cokoliv, co přijde. Můj první den na Chicagském institutu výtvarných umění byl v tom nejlepším smyslu slova ohromující. Kampus vibroval kreativní energií, studenti kreslili na nádvořích, v nečekaných koutech byly umělecké instalace,
z otevřených dveří ateliéru se linula vůně olejových barev a hlíny. Poprvé v životě jsem byla obklopena lidmi, kteří mluvili mým jazykem, kteří chápali nutkání tvořit. Tady patřím, zašeptala jsem si, když jsem hledala cestu do své první hodiny, úvodu do teorie barev. Přechod na vysokou školu s sebou přinesl značné výzvy. Zatímco většina prváků se trápila stezkem po domově a společnými koupelnami, já jsem zvládala plný rozvrh a 25 hodin týdně v Chicago Green Bean. Moje studentské ubytování, přestavěná podkrovní místnost v domě, který jsem sdílela s dalšími 4 studenty umění, nebylo zrovna luxusní. Strop byl tak strmý, že jsem mohla stát vzpřímeně jen v polovině prostoru, a v zimě se projevila jeho špatná izolace. Tyto těžkosti se však lišily od mého počátečního období bez domova. Byly to výzvy na cestě, kterou jsem si zvolila, spíše než překážky. Moje známky za první semestr odrážely mou odhodlanost, navzdory mému pracovnímu rozvrhu. Moje profesorka základů kresby, doktor Wintersová, se o mou práci zvlášť zajímala. Vaše technické dovednosti jsou vynikající, poznamenala při hodnocení mého portfolia. Ale co vyniká, je emocionální autentičnost vašich kompozic. Je v nich zralost, která je u prací prváků neobvyklá, neřekla jsem jí, že tato zralost byla výsledkem předčasné nezávislosti. Místo toho jsem tyto zkušenosti promítla do svého umění. Můj pololetní projekt, série interiérů vykreslených v ostrém kontrastu mezi světlem a stínem, získal cenu katedry pro začínající umělce. Ve 2. ročníku jsem si vybudovala reputaci talentované a vytrvalé studentky. Zřídka jsem se účastnila společenského života na vysoké škole, večírků, fotbalových zápasů, improvizovaných výletů, ale byla jsem respektována pro svou oddanost. Zatímco spolužáci si stěžovali na ranní přednášky, já už byla několik hodin vzhůru a pracovala na ranní směně v Green Bean, než jsem dorazila s cestovním hrnkem v ruce. Během 2. ročníku jsem potkala Michaela. Byl to student 3. ročníku fotografie a potkali jsme se, když chodil do Green Bean každé ráno po dobu 3 týdnů. Vždy si objednával to samé. Velkou černou kávu, bez smetany, a nechával nadměrné spropitné. Víš, že za to spropitné by sis mohl koupit něco zajímavějšího než obyčejnou černou kávu, řekla jsem mu konečně jednoho klidného rána. Usmál se a v koutcích očí se mu objevily vrásky. Káva je jen záminka, abych mohl vidět zajímavou baristku, náš vztah se vyvíjel pomalu. Oba jsme brali vážně své umění a vzdělání. Ani jeden z nás nechtěl, aby romantika narušila naše cíle, takže jsme spolu studovali v knihovně, upřímně kritizovali navzájem svou práci a podporovali se v uměleckém rozvoji. Víkendová rande se skládala z vernisáží a výstav v muzeích, kde jsme mohli diskutovat o technice a kompozici. Poprvé jsem zažila, jak může vypadat zdravý vztah, který je podporující, aniž by byl ovládající, a blízký, aniž by byl dusivý. Michael se stal nejen mým přítelem, ale i mým nejlepším přítelem a kreativním spolupracovníkem. V 1. ročníku se všechno zrychlilo. Získala jsem vytouženou stáž v Meridian Design, butikové grafické agentuře v centru Chicaga. Pozice byla neplacená, což znamenalo, že jsem si ke svému již tak nabitému rozvrhu musela přidat další brigádu jako asistentka v univerzitní umělecké laboratoři, ale zkušenost byla neocenitelná. Máš přirozený cit pro komerční využití, řekla mi Marian, kreativní ředitelka, během hodnocení v polovině stáže. Rozumíš tomu, jak učinit umění funkčním, aniž bys obětovala jeho duši? Stáž vedla k příležitostným placeným projektům na volné noze a návrhům log pro malé firmy, k práci na layoutu pro místní publikace, což doplnilo můj příjem z kavárny. Poprvé od odchodu z domova jsem začala mít malou finanční rezervu nad rámec nezbytných potřeb. Mezitím se vyvíjela i moje osobní umělecká tvorba. Moje diplomová práce, multimediální série zkoumající pojmy domova a sounáležitosti, získala uznání i mimo kampus,
když byla vybrána pro zařazení do celoměstské výstavy začínajících umělců. Moje promoce na Chicagském institutu se blížila, aniž by se mi ozvali rodiče. Poslala jsem jim formální oznámení, spíše z pocitu uzavření než z očekávání, ale nedostala jsem žádnou odpověď. Patricia přijela na obřad, stejně jako Ellison, která právě dokončila své vlastní studium pedagogiky. Michaelova rodina, která mě během prázdnin prakticky adoptovala, zaplnila celou řadu sedadel a hlasitě jásala, když jsem přecházela přes pódium. Když jsem stál s diplomem v ruce a ze zvyku hledal v publiku tváře, o kterých jsem věděl, že tam nebudou, uvědomil jsem si, že bolest otupěla. Nepřítomnost mých rodičů byla spíše faktem než čerstvou ranou. Vybudoval jsem si život, ve kterém neměli žádný podíl, a dosáhl úspěchu. Nikdy nebyli svědky toho, jak jsem se stal člověkem, kterého by nepoznali. Moje profesní kariéra nabrala na obrátkách ihned po promoci. Marian z Meridian Design mi nabídla plný úvazek jako junior designérka z benefity, což byl významný krok vpřed oproti práci baristky. Moje první skutečná dospělá práce přinesla plat, který byl sice podle standardů v oboru skromný, ale po letech pečlivého hospodaření mi připadal jako nezměrné bohatství. Můj vztah s Michaelem se také vyvíjel. Krátce po promoci mi během víkendového výletu k Michiganskému jezeru požádal o ruku a daroval mi jednoduchý stříbrný prsten, který sám navrhl. Chci s tebou budovat společný život, řekl, zatímco vlny narážely na břeh. Život, ve kterém budeme oba následovat své vášně a podporovat se navzájem, bez váhání jsem řekla ano, protože jsem poprvé měla pocit, že se moje budoucnost rozšiřuje, místo aby se zužovala. Začali jsme plánovat malou svatbu na následující jaro, šetřit na zálohu na byt a diskutovat o tom, která čtvrť by nejlépe vyhovovala dvěma pracujícím umělcům. Pak přišel rozhovor, který všechno změnil. Přemýšlela si o tom, že pozveš na svatbu své rodiče, zeptal se Michael jednoho večera, když jsme si prohlíželi možné lokality na internetu. Ta otázka mě zaskočila, ne. Proč bych to dělala, jsou to tvoji rodiče, Brooke? Je to významná životní událost, připomněla jsem mu, že se rozhodli nebýt součástí mého života. Za 4 roky se mě ani jednou nepokusili kontaktovat. Snažila ses je kontaktovat ty, opáčil. To vedlo k sérii stále napjatějších diskusí o odpuštění v rodině a budoucnosti. Michael, který pocházel z úzce spjaté rodiny s normálními, zdravými neschodami, nemohl pochopit mé úplné odloučení od rodičů. Nemůžeš předstírat, že neexistují, navždy, argumentoval. A co až budeme mít děti? Zabránila by svým dětem poznat jejich prarodiče, kdyby byli toxičtí? Ano, rozhodně. Odpověděla jsem. Plánování svatby se zastavilo, když se projevil tento zásadní rozdíl v našich hodnotách. Michael věřil ve smíření a druhé šance. Já jsem se tvrdě naučila chránit sebe a své hranice. Ani jeden z nás neměl úplně pravdu, ale v tomto zásadním bodě jsme byli nesmiřitelně odlišní. 3 měsíce po jeho žádosti o ruku jsme učinili bolestivé rozhodnutí ukončit naše zasnoubení. Milovali jsme se, ale naše představy o rodinném životě byly neslučitelné. Michael se vrátil do svého rodného města Milwaukee, kde přijal místo učitele. Já jsem se vrhla do práce v Meridianu a svou zlomenou srdce jsem proměnila v kreativitu. O 6 měsíců později se naskytla nečekaná příležitost. Jeden z největších klientů Meridianu, Northstar Publishing, chystal vydání nového lifestyleového magazínu a potřeboval vlastní designérský tým. Byli ohromeni mou prací na jejich firemních materiálech a nabídli mi pozici senior designéra, což bylo významné povýšení s podstatným zvýšením platu. Háček byl v tom, že pozice byla v jejich hlavní kanceláři, která se nenacházela v Chicagu, ale v New Yorku. Ve svých 25 letech jsem stála před dalším zásadním rozhodnutím. Zůstat ve městě, které mi dalo nový život, kde jsem měla přátele a komunitu, nebo se vrhnout do neznáma za kariérním postupem.
Po týdnu rozmýšlení jsem přijal místo v New Yorku. Patricia mě jako vždy podporovala, i když byla smutná, že se stěhuji dál. Život se rozšiřuje díky odvážným rozhodnutím, řekla během naší rozlučkové večeře. Ty ses jich nikdy nebál. Můj první rok v New Yorku byl vzrušující i osamělý. Tempo a tlak vydavatelského světa byly intenzivní, ale já jsem v kreativních výzvách vzkvétala. Moje návrhy pro první čísla časopisu vzbudily pozornost v oboru a můj plat mi umožnil pronajmout si malý, ale soukromý byt v Brooklynu, kde jsem poprvé v životě bydlela úplně sama. Zatímco jsem si budovala profesionální reputaci, pokračovala jsem také ve své osobní umělecké tvorbě a pronajala si ateliér v přestavěném skladu, který sdílela s dalšími umělci. Moje práce se začala prodávat v malých galeriích, což doplňovalo můj příjem z designu a budovalo mi jméno v kruzích výtvarného umění. Jak rostla moje sebevědomí a finanční stabilita, učinila jsem odvážné rozhodnutí založit vlastní designové studio. Ve 27 letech, s 6 lety profesionálních zkušeností a působivým seznamem klientů, jsem opustila Notstar a založila Wilson Creative. První měsíce byly děsivé, žila jsem z úspor, pracovala nepřetržitě na dodávkách projektů a učila se obchodní stránku kreativity. Risk se vyplatil. Moje reputace výrazných a efektivních návrhů mi přinesla stálý příliv klientů. Během roku jsem najal svého prvního zaměstnance, čerstvého absolventa designérské školy, který mi připomínal mě samotného. O 6 měsíců později jsem přibral projektového manažera a webového specialistu. Wilson Creative se rozrostl z brand identity na komplexní kreativní vývoj. Moje finanční situace se dramaticky změnila. Už jsem nebyl bezdomovec, který žil z minimální mzdy, ani student, který se živil ramenem k večeři. V 27 letech jsem vlastnil byt, měl zdravé investiční portfolio a mohl si dovolit luxus, který mi kdysi připadal nepředstavitelný, jako jsou zahraniční cesty nebo originální umělecká díla. Obdivoval jsem nábytek na míru pro svou domácí kancelář. Tento úspěch mi přinesl hluboký pocit uznání. V každém ohledu jsem dokázal, že se moji rodiče mýlili. Nejen, že jsem přežil, ale prosperoval jsem na cestě, kterou oni považovali za bezcennou. Díky svému nepraktickému uměleckému talentu jsem si vybudoval větší finanční jistotu než oni. Přes tento objektivní úspěch jsem však stále bojoval s emocionálním dědictvím jejich odmítnutí. Spolupracoval jsem s terapeutem doktorem Harrisonem, abych vyřešil problémy s opuštěním, které ovlivňovaly mé vztahy a sklony k workoholismu. Finanční úspěch a profesní úspěchy jsou důležité, poznamenal doktor Harrison v jedné sezení. Ale dovolil jste si uzdravit zraněného 17letého chlapce, který stále žije ve vašem nitru? Tato otázka mi zůstala v hlavě a podnítila mě k hlubšímu zamyšlení nad tím, co znamená skutečný úspěch a štěstí. Dokázal jsem svou hodnotu světu, ale možná ještě ne sobě samému. Když se blížily mé 28. narozeniny, cítil jsem, že jsem konečně dosáhl vyváženého života. Moje podnikání vzkvétalo, ale už mi nezabíralo každou volnou chvíli. V New Yorku jsem navázal blízká přátelství a udržoval kontakty se svou zvolenou rodinou z Michiganu a Chicaga. Dokonce jsem začal znovu randit. Nic vážného, ale byla jsem otevřená možnostem. Netušila jsem, že tento pečlivě vybudovaný život bude narušen jménem, které jsem ve své schránce neviděla téměř 10 let. Diane Wilsonová. E-mail dorazil v obyčejné úterní ráno, když jsem s týmem procházela návrhy designů. Všimla jsem si ho až o několik hodin později, když jsem před odchodem domů uklízela schránku. Předmět zněl jednoduše, ahoj, ale jméno odesílatele mi vyrazilo dech. Diane Wilsonová. Moje matka se mi neozvala už 10 let. Ani když jsem maturovala na střední škole nebo promovala na vysoké. Ani když moje práce byla publikována v designových časopisech. Ani na žádné narozeniny nebo svátky od té noci, kdy mě sledovala, jak odcházím s jedním kufrem.
S třesoucíma se rukama jsem otevřela zprávu. Milá Brooke, doufám, že se máš dobře. Tvůj otec a já na tebe myslíme a zajímá nás, jak se ti daří. Viděli jsme tvé jméno v souvislosti s několika působivými designerskými pracemi na internetu. Možná uplynulo příliš mnoho času, ale rádi bychom se s tebou znovu spojili, pokud budeš souhlasit. Litujeme, jak to mezi námi skončilo. Dej nám prosím vědět, jestli bys byla ochotná si promluvit. Mami, neformální podpis maminky po 10 letech mlčení mi připadal nepříjemný, téměř urážlivý. Samotná zpráva byla stručná, vágní a neobsahovala žádnou skutečnou omluvu za zmínku o lítosti, aniž by upřesňovala, čeho litují, nebo uznávala jakékoliv pochybení. Zírala jsem na obrazovku, až se mi slova rozmazala, a pak jsem bez odpovědi zavřela notebook. Té noci jsem zažila svůj první záchvat paniky po letech. Srdce mi bušilo, měla jsem stísněný hrudník a nemohla jsem popadnout dech. Druhý den ráno jsem zavolala své terapeutce, doktorce Harrisonové, a domluvila si nouzovou schůzku. Co teď cítíte ohledně tohoto kontaktu, zeptala se mě, když jsem jí vysvětlila situaci. Zlobí mě to, jsem zmatená, podezřívavá. Po chvíli jsem odpověděla, zvědavá, všechny reakce jsou oprávněné, přikývla. Otázkou není, zda byste měla odpovědět, ale jaké hranice si stanovíte, bez ohledu na to, jak budete postupovat. Během následujících 2 sezení jsme diskutovali o možných přístupech. Mohla jsem e-mail úplně ignorovat. Mohla jsem poslat krátkou odpověď, aniž bych otevřela dveře další komunikaci. Mohla jsem odpovědět otázkami ohledně jejich náhlého zájmu o obnovení kontaktu. Každá možnost s sebou nesla emocionální rizika a výhody. Ať se rozhodnete jakkoliv, mělo by to být podle vašeho časového plánu, ne podle jejich, zdůraznila doktor Harrisonová. Jejich pohodlí nemá přednost před vaším uzdravením. Zatímco jsem uvažovala, zahájila jsem tiché vyšetřování. Prostřednictvím sociálních médií a kontaktů z mého rodného města jsem dala dohromady, co se s mými rodiči stalo za posledních 10 let. Účetní firma mého otce čelila před 3 lety soudnímu sporu, který se týkal finančních nesrovnalostí s významným klientem. Soudní spor vyčerpal jejich zdroje a nakonec vedl k bankrotu firmy. Moje matka byla v předchozím roce diagnostikována s rakovinou prsu, která vyžadovala drahou léčbu, částečně hrazenou pojišťovnou. Z rodinného domu se přestěhovali do mnohem menšího bytu. Tato situace vyvolala nepříjemnou otázku. Ozvali se mi, protože upřímně litovali svého jednání, nebo protože ode mě něco potřebovali, když se změnila jejich situace. 2 týdny po prvním e-mailu, na který jsem ještě neodpověděla, jsem dostala další. Brooke, chápu, že váháš s odpovědí. Nerozešli jsme se v dobrém. Tvůj otec měl nějaké obchodní potíže a já jsem měla zdravotní problémy. To nám dalo nový pohled na to, co je v životě opravdu důležité, a to jsou rodinné záležitosti. Moc rádi bychom od tebe slyšeli, mami. Opět se v zprávě neobjevila upřímná omluva ani uznání škody, kterou způsobili. Zmínka o jejich potížích nyní působila spíše strategicky než náhodně. Napsala jsem několik odpovědí, ale žádnou z nich jsem neodeslala. Každý pokus mi připadal buď příliš zranitelný, nebo příliš tvrdý. Místo toho jsem se soustředila na ochranu svého klidu a konzultovala to s důvěryhodnými spojenci. Patricia, které je nyní přes 70 let, ale je stále stejně bystrá, mi během našeho týdenního telefonátu nabídla svou moudrost. Lidé se málo kdy zásadně změní, řekla. Mohou změnit své chování, když je k tomu donutí okolnosti, ale jejich jádro zůstává stejné. Otázkou je, zda od tohoto obnovení kontaktu něco potřebuješ. Ellison, která je i přes geografickou vzdálenost stále mou nejbližší přítelkyní, byla přímější. Vyhodili tě, když si je potřebovala. Teď se ozývají, když tě možná potřebují. Vhodné načasování. Ne.
Třetí e-mail přišel měsíc po prvním. Tenhle byl naléhavější. Brooke. Prosím, potvrdě, že dostáváš tyto zprávy. Jsme tvoji rodiče a máme o tebe starost. Musíme probrat důležité věci. Rodinné záležitosti, které nelze vyřešit bez komunikace. Zavolej nám, jakmile to bude možné. Máma a táta. Přidání táty do podpisu a stále naléhavější tón vyvolali mé nejhlubší nejistoty. Na krátký, strašný okamžik jsem se cítila znovu jako v 17 letech. Bezmocná, zoufalá, vystrašená. Pak jsem si vzpomněla, kdo jsem. Nyní jsem úspěšná podnikatelka, finančně nezávislá, obklopená lidmi, kterým na mě opravdu záleží. Nakonec jsem poslala krátkou, kontrolovanou odpověď. Vaše e-maily jsem obdržela. Nejsem připravena na telefonickou komunikaci. Pokud máte konkrétní záležitosti k projednání, můžete je vysvětlit písemně a já zvážím, zda se chci dále zapojit. Odpověď přišla během několika hodin. Preferovali bychom projednat tyto záležitosti osobně nebo telefonicky. Některé věci jsou pro e-mail příliš komplikované. Mohli bychom vás navštívit v New Yorku, návrh, že by vstoupili do mého těžce vybudovaného bezpečného prostoru, ve mně vyvolal další vlnu úzkosti. Návštěvu jsem rozhodně odmítl, ale znovu jsem se zeptal, jaké konkrétní rodinné záležitosti je třeba projednat. Následovala série stále průhlednějších komunikací. Léčba rakoviny mé matky vyčerpala jejich úspory. Bankrot mého otce je zanechal s významnými dluhy. Měli potíže splácet hypotéku na byt. V této těžké době potřebovali podporu rodiny. Finanční motivace za jejich náhlou touhou obnovit kontakt byla nepopiratelná. Namísto toho, aby to přímo přiznali, zabalili své požadavky do emocionální manipulace. Odkazy na pokrevní pouta, rodičovskou lásku a rodinné povinnosti. Situace se vyhrotila, když mi nečekaně zavolala moje sestřenice Emily. Nerada se do toho pletu, začala nepříjemně. Ale teta Diane mě požádala, abych ti zavolala. Jsou na tom finančně opravdu špatně, Brooke. Lékařské účty je přerůstají a strýc George nemůže ve svém věku po skandálu s bankrotem najít slušnou práci. Požádali tě, abys mi řekla, že potřebují peníze. Zeptala jsem se přímo. Emilyino mlčení bylo dostatečnou odpovědí. Měli by mít odvahu požádat mě sami, místo aby to řešili přes rodinu, řekla jsem. Začali mě kontaktovat další příbuzní. Teta, další sestřenice, dokonce i bratr mého otce, kterého jsem v dětství téměř neznala. Každý rozhovor probíhal podle stejného vzorce, nejprve vyjádření, jak je skvělé, že jsme se znovu spojili, a pak nenápadná zmínka o potížích mých rodičů a o tom, jaké by to bylo požehnání, kdybych mohla rodině pomoci. Tlak se zintenzivnil, když mi rodiče začali několikrát denně volat na můj osobní telefon. Nikdy jsem jim toto číslo nedala, což znamenalo, že ho získali od členů rodiny nebo možná najali někoho, aby ho zjistil. Nechala jsem hovory přejít do hlasové schránky, ale jejich četnost se stala obtěžující. Po 2 týdnech tohoto eskalování jsem se poradila s právníkem o svých možnostech. Poradila mi možné kroky, od formálního dopisu s výzvou k ukončení obtěžování až po zablokování jejich čísel a zdokumentování vzorce kontaktů, pokud bych potřebovala právní ochranu. Než se vydáme touto cestou, navrhla, že bys možná měla mít jeden jasný rozhovor, ve kterém stanovíš hranice. Někdy lidé potřebují explicitní vyjádření limitů. Rozhodla jsem se poslechnout jednu hlasovou zprávu v naději, že mi poskytne jasnost. Mým uchem se nesl hlas mého otce, starší a napjatější, než jsem si pamatovala. Brooke, tady je tvůj otec. Musíme s tebou urgentně mluvit. Léčba tvé matky není plně hrazena pojištěním a hrozí nám zabavení bytu. Vyčerpali jsme všechny ostatní možnosti. Potřebujeme tvou pomoc. Jsme tvoji rodiče, bez ohledu na minulé neshody.
Zavolej nám, prosím. Téměř okamžitě poté přišla další hlasová zpráva od mé matky. Brooke, prosím. Víme, že jsi dosáhla úspěchu. Viděli jsme webové stránky tvé společnosti a články o tvé práci. Potřebujeme tvou pomoc. Nemáme se na koho jiného obrátit. Prosíme tě, zavolej nám zpět. Slovo prosíme na mě zapůsobilo obzvláště silně. Před 10 lety se moje matka usmívala, že za měsíc se vrátím a budu prosit. Nyní se role zcela obrátily. Několik dní jsem seděl s tímto poznáním a zpracovával složité emoce, které to ve mně vyvolalo. V obrácení rolí byla jistá satisfakce, ale nepřinesla mi žádnou radost. Místo toho jsem cítil hluboký smutek nad vztahem, který mohl být, nad podporou, která měla v zdravé rodině proudit oběma směry. Po konzultaci s doktorem Harrisonem jsem se rozhodl. Setkala jsem se s rodiči jednou na neutrálním místě s předem stanovenými jasnými hranicemi, ne abych se s nimi smířila, ale abych situaci přímo řešila a stanovila trvalé hranice. Setkání bylo naplánováno na následující měsíc, kdy jsem měla být v Michiganu na návštěvě u Patricie. Dala jsem jim jednu příležitost, aby řekli, co mají na srdci, a já jsem odpověděla podle svých podmínek. Ať se stalo cokoliv, odešla bych s uzavřenou kapitolou, nikoli s otevřenými ranami. Když jsem se na toto setkání připravovala, necítila jsem zoufalou touhu opuštěného dítěte, ale pevné odhodlání ženy, která se vypracovala od nuly, ženy, která dokázala čelit své minulosti, aniž by ji pohltila. Kavárnu, kterou jsem pro naše setkání vybrala, jsem záměrně zvolila veřejnou, místo, kde by hlasy musely zůstat umírněné a kde by dramatické scény byly omezeny společenskými konvencemi. Dorazila jsem o 30 minut dříve a vybrala si stůl v rohu s dobrým výhledem na vchod a východ. Můj terapeut mi doporučil, abych si s sebou vzala nějaký předmět, který mi pomůže se uklidnit. Tak jsem si nasadila stříbrný náramek, který mi dala Patricia, když jsem odcházela na vysokou školu, hmatatelnou připomínku rodiny, kterou jsem si vybrala. Když vešli do dveří, téměř jsem je nepoznala. 10 let mé rodiče dramaticky zestárlo. Sebevědomé držení těla mého otce se změnilo v mírné schrbení. Jeho vlasy, kdysi tmavé a husté, byly nyní řídké a úplně šedivé. Moje matka zhubla. Její tvář byla pod pečlivě naneseným make-upem vyhublá. Léčba rakoviny ji připravila o hnědé vlasy po ramena, které jsem si pamatovala, a nahradila je krátkým stříbrným sestřihem. Okamžitě mě zahlédli, jak se s nadšením blížím ke svému stolu, což mě instinktivně přimělo narovnat se. Rozhodla jsem se, že když přijdou, nebudu vstávat, což bylo malé, ale záměrné rozhodnutí, abych si udržela svůj fyzický prostor. Brooke, vydechla moje matka a natáhla ke mně ruku, ale pak se zarazila, když jsem jí ruku nepodala. Vypadáš úžasně, velmi profesionálně, dodal můj otec a všiml si mého na míru šitého saka a portfolia, které jsem záměrně položila na stůl, aby jim připomnělo mou úspěšnou kariéru, kterou kdysi zavrhli. Posaďte se, prosím, řekla jsem a ukázala na židle naproti mě. Žádné obětí, žádné předstírání rodinné vřelosti. Když se usadili, nastalo trapné ticho. Čekala jsem, protože jsem se předem rozhodla, že nezačnu konverzaci, o kterou tak naléhavě žádali. Děkujeme, že jsi souhlasila se setkáním s námi, začala nakonec matka. Moc to pro nás znamená, přikývla jsem, ale zůstala jsem mlčet. Vedla sis velmi dobře, řekl otec a pokusil se o úsměv. Četli jsme o tvé designérské firmě. Je to velmi působivé, ano, uznala jsem to. Mezi námi se opět rozhostilo ticho. Viděla jsem, jak se potýkají s realitou, že jim to neulehčím. Nehodlala jsem se vžít do role dcery, kterou si pamatovali, kdy jsem se snažila zjemnit nepříjemné momenty. Dlužíme ti omluvu, řekla najednou matka se zachvěním v hlase. To, co jsme udělali, bylo špatné. Vyhodit tě, úplně tě odstřihnout.
Bylo to špatné. Bylo to první upřímné přiznání, které jsem od nich slyšela. Studovala jsem její tvář a hledala upřímnost za tímto vhodným načasováním. Proč teď? Zeptala jsem se přímo. Je to už 10 let. Proč jste si to najednou uvědomili? Můj otec se nepříjemně zavrtěl. Život nás někdy učí tvrdé lekce. Prostřednictvím bankrotu a rakoviny, řekla jsem stroze. Neprostřednictvím bezdomovce, kterého jste stvořili. Oba sebou trhli nad mou upřímností. Víme, že máš plné právo být naštvaná, řekla moje matka se slzami v očích. Selhali jsme jako rodiče. Byla jsem příliš kontrolní, příliš fixovaná na konkrétní cestu pro tebe. Tvůj otec byl příliš pasivní, příliš neochotný postavit se mi. Oba toho hluboce litujeme. Kdy přesně toto lítost začala? Zeptal jsem se. Bylo to před nebo po otcových právních problémech? Před nebo po tvé diagnóze? To není fér, protestoval každý týden můj otec. Ne, je to legitimní otázka, oponoval jsem. 8 let ses mě ani nepokusil kontaktovat. Ani když jsem maturoval na střední škole nebo promoval na vysoké. Ani když jsem začal svou kariéru. Naše obnovené zájem o můj život se časově přesně shoduje s vašimi finančními potížemi. Matka si otřela oči kapesníkem. Zasloužíme si to. Ale naše lítost je skutečná, bez ohledu na to, kdy a proč nakonec překonala naši hrdost. Vím o lékařských účtech a riziku exekuce, řekl jsem přímo, sestřenice Emily mi to řekla. A slyšela jsem vaše hlasové zprávy. Potřebujete peníze a rozhodli jste se, že já jsem vaše řešení. Vyměnili si pohledy, které jasně vyjadřovaly nepříjemný pocit z mé přímosti. Jsme v obtížné situaci, přiznal můj otec. Právní poplatky zničily můj podnik. A léčba tvé matky je pojištěním pokryta jen částečně. Vyčerpali jsme naše úspory a důchodové účty. A vy jste si mysleli, že dcera, kterou jste zavrhli, bude vaší finanční záchrannou sítí. Uzavřela jsem. Doufali jsme, že i přes všechno má rodina stále nějaký význam. Řekla tiše moje matka. Doufali jsme, že najdeš v srdci sílu nám pomoci, i když si to nezasloužíme. Zhluboka jsem se nadechla a soustředila se, než jsem odpověděla. Tuto chvíli jsem si v průběhu let přehrávala v hlavě nesčetněkrát, ale nikdy v tomto konkrétním kontextu. Dovolte mi, abych něco objasnila, řekla jsem opatrně. Když jste mě vyhodili, bylo mi 17 let. Musela jsem mít několik zaměstnání a zároveň dokončit střední školu. Musela jsem požádat o status nezávislého studenta, abych získala finanční podporu na vysokou školu. Žila jsem v suterénu a měla potíže si dovolit jídlo. Během těch nejtěžších let jste se ani jednou neozvali, abyste se zeptali, jestli jsem naživu, natož abyste mi nabídli pomoc. Oba se podívali na stůl. Přežil jsem a nakonec se mi dařilo, ne díky vám, ale navzdory vám, pokračoval jsem. Vybudoval jsem si síť lidí, kterým skutečně záleží na mém blahu, nejen na tom, co pro ně mohu udělat. My to víme, řekl tiše můj otec. Nezasloužíme si vaši pomoc. Ne, nezasloužíte, souhlasil jsem. Ale tady nejde o to, co si zasloužíte. Jde o to, kým se rozhodnu být. Otevřela jsem portfolio a vyndala dokument, který jsem připravila se svým právníkem. Pomůžu vám s lékařskými výdaji, řekla jsem a posunula papír po stole. Domluvím přímou platbu s nemocnicí a pojišťovnou, aby pokryli léčbu, kterou potřebujete. Poskytnu také jednorázovou platbu, aby nedošlo k zabavení vašeho bytu. Jejich výrazy se změnily z hanby na šok a opatrnou naději. Než však stačili něco říct, pokračovala jsem, toto není smíření. Toto jsou hranice. Nebudu s vámi mít žádný osobní vztah. Nedám vám své osobní kontaktní údaje. Veškerá komunikace bude probíhat přes mého právníka.
Nebudete kontaktovat ostatní členy rodiny, abyste se se mnou spojili. Nebudete se objevovat u mě doma ani v práci. Jedná se pouze o finanční dohodu, ne o obnovení rodinných vazeb. Ale Brooke, doufali jsme, začala moje matka. Jsem si jistá, že ano, přerušila jsem ji. Ale naděje nejsou nároky. Ztratili jste jakékoliv právo na vztah se mnou, když jste dali přednost své vizi mé budoucnosti před mou skutečnou přítomností ve vašich životech. To se nikdy nemůže změnit. Zeptal se tiše můj otec. Nevím, odpověděla jsem upřímně. Možná někdy, ale vyžadovalo by to rozsáhlou rodinnou terapii a časem i skutečnou změnu z vaší strany. Nic z toho dnes není na pořadu dne. Posunula jsem přes stůl vizitku. Tady jsou kontaktní údaje mé právničky. Ona se postará o všechny náležitosti. Pokud souhlasíte s hranicemi, které jsem nastínila, podepište dokument a vraťte ho do její kanceláře. Zírali na papír a pomalu si uvědomovali realitu naší dohody. Nebylo to slzavé setkání, jak si představovali, ani scénář Ztracené dcery, kde by bylo vše odpuštěno a zapomenuto. Proč nám finančně pomáháte, ale odmítáte vztah? Zeptala se moje matka. V jejím hlase byla upřímná zmatenost. Protože dokážu oddělit praktický soucit od emocionální sebeochrany, vysvětlila jsem. Nechci, abyste přišli o svůj domov nebo zůstali bez lékařské péče. Ale také se nechci vystavovat lidem, kteří prokázali, že mě opustí, když nesplním jejich očekávání. Vstala jsem a dala najevo, že naše setkání končí. Vybudovala jsem si dobrý život s lidmi, kteří mě bezpodmínečně milují. S lidmi, kteří podporovali mé sny, místo aby po mně požadovali, abych žila podle jejich představ. To je rodina, kterou jsem si vybrala, a oni si zasloužili mou loajalitu způsobem, jakým vy nikdy. Když jsem sbírala své věci, matka se ke mně naposledy natáhla. Je nám to opravdu líto, Brooke, za všechno. Zastavila jsem se a dovolila si ji opravdu podívat se na ni. Na ženu, která mi dala život, ale ne podporu, abych ho mohla žít autenticky. Cítila jsem komplexní směsici emocí. Slyšela jsem náznak soucitu, ale nejvýraznější byl pocit smíření s mými vlastními hranicemi. Věřím, že teď je vám to líto, řekla jsem nakonec. Ale litovat, když ode mě něco potřebujete, není to též jako litovat, když jsem já něco potřebovala od vás. S tím jsem vyšla z kavárny do jasného odpoledního slunce a cítila se lehčí, než jsem se cítila za poslední roky. Rozhovor neproběhl tak, jak doufali, ale dal mi něco neocenitelného uzavření podle mých vlastních podmínek. V následujících měsících jsem dodržela svůj závazek pomoci jim s finanční situací a zároveň si zachovala své emocionální hranice. Všechny interakce za mě vyřizoval můj právník, který mi poskytoval pouze nezbytné informace. Moji rodiče podepsali dohodu a přijali omezení, která jsem stanovila. Tato zkušenost mě naučila hluboké lekci o rozdílu mezi biologickými vazbami a skutečnou rodinou. Pouhá pokrevní příbuznost nevytváří žádnou povinnost. Skutečná rodina je postavena na vzájemném respektu, důsledné podpoře a svobodě být autenticky sám sebou. Také jsem se naučila o složitosti odpuštění. Neodpustila jsem svým rodičům v tom smyslu, že bych je přivítala zpět do svého života nebo předstírala, že k opuštění nikdy nedošlo. Místo toho jsem našla jiný druh odpuštění, který mi umožnil zbavit se moci, kterou nad mnou mělo jejich odmítnutí, aniž bych se vzdala svých hranic. A co je nejdůležitější, naučila jsem se, že prolomení toxických cyklů vyžaduje odvahu. Tím, že jsem odmítla účastnit se povrchního usmíření, které sloužilo jejich potřebám na úkor mého uzdravení, chránila jsem nejen sebe, ale i své budoucí děti před stejnou podmíněnou láskou, jakou jsem zažila já. 10 let poté, co mě vyhodili s jedním kufrem a matčinou předpovědí, že se vrátím zpátky, jsem pevně stála ve své síle, úspěšná podle svých vlastních měřítek, vedená svými vlastními hodnotami.
Situace se skutečně obrátila, ale moje reakce nebyla o pomstě nebo uspokojení. Byla o integritě hranic a rodině, kterou jsem se rozhodla kolem sebe vytvořit. Patricia, která na mě po schůzce čekala ve svém domě, poslouchala můj příběh s tichou hrdostí. Víš, řekla a nalila nám oběma čaj, když si poprvé přišla ke mně. S tím kufrem jsem se bála o tvou budoucnost. Ne proto, že bych pochybovala o tvých schopnostech, ale protože svět může být krutý k mladým lidem bez podpory. Nikdy jsem si nepředstavovala, že se staneš nejen úspěšným, ale i moudrým. Její slova mě hluboce dojala. Měl jsem dobré učitele, odpověděl jsem a natáhl se pro její ruku. Lidi, kteří mi ukázali, jak vypadá skutečná podpora. A co ty? Musel si někdy stanovit hranice členům rodiny, kteří se ozývali, jen když něco potřebovali. Věříš, že biologické pouto automaticky vytváří povinnosti, nebo si vztahy musí člověk zasloužit důslednou podporou? Napiš do komentářů, co si o tom myslíš. Pokud tě tento příběh oslovil, dej mu like, přihlas se k odběru a sdílej ho s někým, kdo možná potřebuje slyšet, že je v pořádku chránit svůj klid i před rodinou. Děkuji, že si vyslechl můj příběh o cestě od bezdomovce k sebevědomému dospělému. A pamatuj, že nejdůležitější rodina je často ta, kterou si sám vybereš.